Tak a teď jsem znejistil, jestli je to opravdu pravda, co je psáno, Jari. Osamělý pastevec, je to pravda, osamělý pastevec právě přichází. V žádném případě není osamělý, protože jsme tady my, kteří ufandíme a těšíme se na to. Marian Jurečka. To je paráda. Marian Jurečka, barva flétna, bílé překvapení z toho těžkého nástroje se tu vy podívejte, křehce, něžně, citlivě, báječné.